Hezký sobotní večer, vážení diváci, pár minut o celebritách. A první komentář, tohle není jako zpravodajství, to jsou komentáře. První komentář, jak je těžký být bulvárním novinářem. Vemte si to, jo. Jste bulvární novinář a každý den máte napsat tři články na internet a jeden článek, dejme tomu, do novin. To máte v pracovní slovy, to musíte jako udělat. A teď, kde, kde brát inspiraci? Budete obvolávat celebrity a sbírat drby. Můžete. To jo, ale on vám dneska nikdo nic moc jako neřekne. Dřív to bylo jednodušší, jo. Když chtěla paní zpěvačka uh, poškodit jinou paní zpěvačku, tak tomu bulvárnímu novináři řekla něco ošklivého o té paní zpěvačce, aby to napsal. On to jako napsal, řekl, že se odvolává na nějaký zdroj. Kdyby se ho někdo ptal na ten zdroj, tak řekne, že to je novinářský zdroj. A že neřekne, kdo to byl. A funguje takový zlatý pravidlo. jo? E, můžete tomu říkat, stokrát opakovaná lež se stává pravdou. A nebo když se vypustí nějaká pomluva, tak ona si pak v slavné osobnosti, tak ona si žije svým životem. Jo. Vemte ten příklad. Když vás někdo pomluví u souseda, že jste ošklivě mluvil o jeho ženě, tak teoreticky za to můžete za tím sousedem říct a, řek, a, ří, a řeknete Pepo. Já jsem o tvý ženě špatně nemluvil. Mně to říkal Karel. Fakt to není pravda. Nevěř tomu. Oni si to vymysleli. To jo. A když jste známá osobnost a začnou se o vás šířit drby, tak tomu nemáte žádnou šanci zabránit. Jo? To prostě, nemáte vůbec žádnou šanci, protože můžete to vysvětlit těm, který znáte a těm ostatním to nevy, nevy, nevysvětlíte. A a žije si to svým životem. Takovýhle drbu byla, já nevím, já si pamatuju, kdysi dávno, když ještě nebyl bulvár, se říkalo, že Helena Vondráčková je milenkou Lubomíra Štrougala. Tím žila celá republika, o tom byla přesvědčena. Ona chudá Helena Vondráčková si neměla nic společného, akorát vypadala podobně jako dcera Lubomíra Štrougala. Jo? A, ta, a, tak, to prostě se dá, o mně, co se kde napovídalo, Ježíši Kriste, kdyby čtvrtina z toho byla pravda, tak bych byl buď Superman, nebo, nebo známý Gigolo, nebo já nevím, jo. Akorát já nemám nejmenší šanci tomu jako zabránit, že? No jo, ale máme dobu sociálních sítí, máme dobu právníků, advokátů, soudu. Ono už to není je tak jednoduché. Takže vám zbývá co? No, bulvární monovináři. Můžete chodit na akce, které se pořádají, kam přijdou i ty celebrity a tam se s nima vyfotíte nebo je vyfotíte a zeptáte se jich, jak se mají. To je jedna možnost. Nebo můžete si Instagram, protože eh, oni na sebe všechno řeknou na Instagramu, takže vlastně už nikam chodit nemusíte. Eh, tohleto chození na akce mě přijde hrozně vtipný. Teď byl eh, nějaká akce banánů v čokoládě. Představte si to. Banány v čokoládě, to je nějaký výrobce banánů v čokoládě a oni tam pozvali celebrity, včetně Leoše Mareše a Marty Andovi a Andrej Bezíkovi a tak dále. A samozřejmě všechny bulvární novináře, který tam jako přiběhli fotografové a fotili to, protože jinou šanci jako nemají. Pak už bývá jenom ten instáček celebrit. Takže na akci banány v čokoládě přiběhli všichni a samozřejmě logicky čekali na tom, co se bude dít, jestli tam někdo opě a tak. Celebrity si za tyhle ty, za účast na těchto akcích většinou nechávají platit, protože vědí, že sebou táhnou ten bulvár ještě byste chtěli být pořád bulvárním novinářem, to byste nemohli mít pořádně rodinu. Nebo byste ji museli zanedbávat, protože každý druhý večer jste na banány v čokoládě nebo něčím podobným. A nebo sedíte doma a sjíždíte Instagram Leoše Mareše a Dary Rollins a tak. Žádná velká zábava, že jo? A teď jedna taková zpráva, která mě jako překvapila. Lela Vémolová, rozená Cetorová, manželka Karlose Vémoli, byla okradená někde na parkovišti u obchodu. Jo. Ona byla nakupovat s malým synem, dávala ho do sedačky na zadním sedadle a měla otevřený kufr u auta, protože tam dala ten nákup. A než upoutala to dítě do sedačky, zavřela dveře, přišla k tomu kufru, tak zjistila, že jí ten kufr vykradli. Jo což je za A hyenismus, za B, je to jako odporný, tak vidíte mámu, která ukládá dítě do sedačky a vykradete a využijete příležitost a vykradete prostě kufr toho auta, který jako neprozřetelně nechala otevřený, no dobře, ale tak u toho auta stojí jako ta drzost, jo. A za druhý teda je docela blbý vokrát ženu Karlose Vémoli pro případ, že potkáte někdy Karlose Vémolu, jo. Uh, já bych to teda nedělal. Já přeju teď kontě Bajzlikům, uh, aby je Lela poznala a šla zrovna s Karlosem. Bejt jima, tak to teda opravdu nechci. No a je sobota 9. března, uh, což teda není zvláštní oproti 8. března, kde je Mezinárodní den žen, ale dneska se konají dvě velké akce. Jedna je Miss World, to je teda v Indii. Asi se na internetu někde můžete na to podívat, ale v televizi se na to asi koukat nebudete kde máme samozřejmě naší Miss, protože česká organizace, kterou vede Tatiana Makarenko, je součástí týhletý Miss World. Jo? Ono těch federací je víc a já jsem se na to koukal na internet, to Je taky komplikovaný těch krásek, jako může být strašně moc, ale prej ta Miss World je nej, nejprestižnější. A tam je teda členem Česká republika. Soutěží tam Kristýna Pišková, což je česká miska, Oni jsou tam asi 14 dní, nebo jak dlouho, ono to je, evidentně není úplně jednoduchý. Musí tam plnit různé jako povinnosti typu předvádět se v národních krojích a v tom národním kroji to vyhrála ta naše mis, jakože nejlepší národní kroj nebo národní oblečení. No, jako kritikové říkali, že vypadala jak Mexičanka, to nevadí, ale vyhrála to. Tím pádem i český návrhář, který se teda nemenuje zase český Sam Dolče, získal titul jako návrháře roku, což je hezký. No a jak dopadne tam Miss World, to nevíme, že jo, protože to teď jako začíná, tak uvidíme. Třeba naše Kristýna vyhraje. Takhle, my Češi jsme vždycky hrozně pišní na naše holky a jsme přesvědčení, že jsou to nejhezčí holky na světě to je dobře, aspoň nekoukáme do zahraničí. Problém je, že úplně stejně si to myslí francouzi o francouzkách, eh, Němci o Němkách, Italové o Italkách a Hindové o Indkách. Takže jak to dopadne, to nevíme. Ono to spíš záleží na tom, jak se to tam zařídí. Ne penězma, ale jaký má kdo silný lobby a tak. Tak já věřím, že Tatiana Makarenka to tam nějak, nějak jako domluvila, aby naše děvče bylo někde v čele. Třeba Vicemis. nebo uh, já nevím, oni tam určitě budou dávat nějakou mis sympatie nebo něco podobného. No a za pár minut začíná přenos českého lva. Český lev jsou český filmový a televizní ceny. Jo, vy, vyhlašuje se to k tradičně v Rudolfínu. Tentokrát jim bude provázet Marek Eben, no, aby nebyly nějaký průšvihy z moderací, takže to bude noblesní, nepochybně, tak s takovým tím ebenovským humorem. Kdo teda vyhraje, to nevím, to vám řeknu v pondělí. Já jsem se chtěl zastavit tu pár průšvihů český olva. On tu jako federaci dal dohromady Petr Wachler, český režisér a filmař. Dělali to tehdy s Františkem, vyskočil, já se na to pamatuju, bylo to někdy v polovině 90. let. A Wachler měl jednu vlastnost. Byl to teda takový excentrický tvůrce, který miloval Alfi Romeo. To vás nemusí úplně zajímat, ale Petr Wachler miloval Alfu Romeo. A pak jednu věc úplně nesnášel a to bylo maso. To znamená, ty, v době, kdy se o vegetariánství ještě vlastně moc nemluvilo, jo? příznivců vegetariánská strava měla opravdu málo, tak trval na tom, že v jeho přítomnosti na jeho akci nikdy nebude žádný maso. Takže místo chlebičku se tam servírovali rajčata a tak. Uh, oni z toho umělci dělali si srandu, takže pašovali tam třeba vepřové řízky a podobně. Tak, to, on už to nemá, Petr Vachler, a už tam jsou teda řízky normálně. Pavel Landovský tam jednou se hrozně vožal, a to už ovšem dělal normálně. Měl dokonce krvavou košili, s každým se jako hádal a vstekal se tam a tak. To bejvá, to bejvá. Ty český lvy jsou ještě v Rudolfínu, to znamená, tam jsou dlouhý schody nahoru, no ale pak je ta párty a jsou taky dlouhý schody dolů. dolu. Já jsem přesvědčený, že je určitý, určitý, sortiment lidí, kteří se nějak chtějí propašovat na ten večírek. Mm nějak se tam dostat. A pak sebou fláknout na těch schodech, aby si je vyfotili ty bulvární fotografové a byli aspoň pět minut slavný. Tak uvidíme, kdo letos sebou fláknul na schodech. Zbytek drbu, jako v Okazmovi a tak, vám řeknu v pondělí, až budu komentovat výsledky. A taky řeknu, kdo sebou fláknul na schodech, aby byl pět minut slavný.